Dobrý den, vítám opět vás, které český animovaný film vždycky potěší. Snad každý národ má svého hrdinu. Obvykle to bývají stateční junáci jako Ilja Muromec nebo Čurila Plenković. My máme našeho českého Honzu. Hrdinstvím příliš nevyniká. Síly má sice za tři, ale je to lenoch, jehož nejmilejšími předměty jsou buchty a pec. I když většinou se ukáže, že je nebojácný, nebojí se draka ani čerta a srdce má taky na pravém místě. Na první pohled vypadá, že je hloupý, ale pak se ukáže, že má fištrónu pod čepicí, že by mohl rozdávat. Honza byl inspirací pro mnohé spisovatele, ovšem nejrozsáhlejší soubor pohádek o něm napsal Jiří Horák. Z jeho knihy čerpal významný scénárista J.A. Novotný, když spolu s Lubomírem Benešem připravoval cyklus loutkových pohádek o Honzovi. Třetí díl má název V čertích službách. Byla jedna vesnice a v té žili kovář s kovářkou. Měli syna Honzu, chlapisko silné a statné. Však máma taky synáčkovi podstrojovala inu mazlíček. Tátu hrozně hnětlo, že jeho ratolest není k ničemu. Jsi už dost starý, já tě dál živit nebudu. Najdi si ve světě pořádnou službu. Ale táto, prosila kovářka, nechej ho doma, kam by se trmácel. Už ani slovo, zaučil kovář, ať se naučí, že chleba se z Bůh darma nejí. Honzu ani nenapadlo, aby se zatoulal někam daleko. Honzu trápil ukrutánský hlad. Ten ho přinutil, aby se vrátil. Ale ouvej, se zlou se potázal. Kovář se rozpálil jak železo a spustil hromobití. Kampak, chceš, abych ti vyprášil kůži? Ať už tě tady nevidím, marš alou! Honza to zkusil s výmluvou. Ale jak mám, táto, tu službu hledat? Nikde neleží, nikde nestojí, nikde mě nečeká. Kam mám tedy pro ní jít? Třeba do pekla horoucího! No to jste měl říct hned, táto. Bylo pozdě. Zima pěkně zalezala pod límec a do rukávů. Honza ani nechty necítil. Táta si řekne do pekla, ale kudy? Kam pak, mládenče? Za službou. A ke mně bys nešel? Proč pak ne? Ale nebojíš se? Proč by? Nikomu jsem nic neudělal. Ale já moc jím. Zašklebil se pán. U nás to nevadí, nasedni si. Thank you.
Já jsem čert, Lucifer. Ani teď nemáš strach. A co to je, ten strach, divil se Honza. V pořádku. Když u nás vydržíš aspoň jeden rok, dostaneš odměnu, jakou si sám vyber. Začíná ti první měsíc. Máš na starosti tuhle kotelnu. Všecko musíš dělat bez pomocníků. Jen kdybys nevěděl, co a jak, tadyhle náš dědek ti poradí. Inu, Honzovi se do práce dvakrát nechtělo, ale služba je služba. Tím, co se Honza tužil, ubíhal čas a dědek Pápírka mu od rána do večera vyprávěl pekelné historie. Rohatý stařík si během času Honzu velice oblíbil, skoro jako kdyby ani člověkem nebyl. Lucifer, jakého to chasníka najal. Jednou při obědě zčista jasna povídá dědek. Těšíš se domů, viď? Hele, až se tě Lucifer bude ptát, co chceš za službu, řekni, že ten ubrus, co má na stole, neprohloupíš. Neber nic od zlata a stříbra, dej na mě. Rok přešel a nastalo účtování. Tak co bys si spřál? Zeptal se Lucifer. Já ten ubrus vyhrkl nakonec. Ale. Honzo, já mám lepší věci pro tebe. Podívej. Honza však stál na svém. Já chci ten ubrus. Má tě po tvém.
už byla tma, když Honza došel k samotě. Tady se snad vyspím. Sedlák byl lakomec, nedožera a málem mládence odehnal. Když však slyšel, že Honza má jídla a pití spoustu, chamtivost mu našeptala, aby mladíka milostivě usadil ne do komory, ale do chlívka. Sedlák se Selkou chodili jako po jehlách. Hlava jim bzučela závistí. Jej, Danánky, tak ten ubrus mít, to by bylo živobytí. Ale jak ho dostat? Napadlo to Selku. Honza spal tvrdě a vůbec neměl tušení, co se děje. Ráno pospíchal domů. To se rozumí. Selka ani Sedlák ho nezdržovali, nemohli se dočkat, až ten vandrovník zmizí za horama. Tak! Teď je ubrus náš. Co to? Kvida, skřítek. Jak ten byl rád, že se dostal z brindy. A to nebylo všecko. Než stačil poděkovat, už tu byl dobrotisko Honza s pozváním k hostině. Ale ono nic. Mládenec posmutnil, že by ho ten Lucifer ošidil? Skřítkovi nedalo moc námahy, aby vyzvěděl, kde Honza byl přes noc. Hned poznal, kolik uhodilo. A vrať se na statek. Můj ubrus jsem, zloději. My, že jsme něco vzali? Nikdy. My jsme poctiví. Dušovali se ti dva. Takhle nás nasknout, to si nedáme líbit. Jak se opovažuješ? Honza už neotálel. Holi, řeš. Bylo výprasku akorát, Honza zavelel.
Takhle si sedlák se selkou hodování nepředstavovali. Místo do žaludku dostali sekanou na záda. Byla si hodná. Děkuju. Už tě nebudu potřebovat. A než se Honza natáhl na svou pec, popřál tátovi a mámě dobrou chuť. Jedním z významných umělců, kteří měli rádi českého Honzu, byl i Josef Lada. Ten je znám především jako autor idylických obrázků z Hrusic a okolí, nebo jako ilustrátor slavného Haškova Švejka. Ostatně Švejk je také tak trochu z honzovského rodu. Pozoruhodná je ale i Ladova literární tvorba. Podle některých jeho knížek vznikly krásné animované filmy. V roce 1946 Josef Lada vydal knížku Nezbedných pohádek. To jsou ty pohádky tak trochu na ruby, kde princezna Máňa vysvobozuje Honzu z pekla, přitom to má být naopak. Nebo Budulínek terorizuje v noře liščata a vydírá ubohou lišku. Z téhleté knížky je i pohádka o líném Honzovi, kterou v roce 1983 sfilmoval velký Ladův obdivovatel a propagátor, režisér Josef Kluge. Konci vesnice v docela malé chaloupce žila vdova Škubánková se svým Honzíčkem. Od slunka do slunka se lopotila, aby sehnala živobytí pro sebe i pro svého synáčka. Synáček byl chlapisko na ženění, ale líný. Ležel na peci a maminka mu musela pusu otvírat, když se mu chtělo zívnout. A ještě ho litovala, že za tou horkou pecí zkusí jako pes. Jednou, když paní máma odešla za prací a Honza dlouho ležel na jednom boku, vešla do seknice drobná stařenka. Babičko, pojďte mě obrátit. I co tě napadá? Já jsem sudička a jdu ti předpovědět, co tě čeká a co nemine. Trošku jsem se zapovídala tamhle za psí. Hele, poslouchej, Honzo, máš to moc prima. Skutečně, hele, ty zabiješ draka, dostaneš princeznu a teď, Honzo, pozor, nakonec budeš na zámku královat. Čertě vem, babo, i s tvojima předpovědíma. Mě z téhle pece nikdo nedostane. To se ví, že se to rozkřiklo a sousedky hned hádali, jestli pak se Škubánková odstěhuje k mladým, až bude její syn králem. A už tu byl sousedovic Vašík. Honzo, Honzo, nad vesnicí u silnice sedí nějaký dědeček a vzkazuje ti, že máš jít okamžitě do světa hledat štěstí. A já žádný neztratil. A zrovna dneska ho půjdu hledat, zrovna dneska, když leje. Prach dudinecky, Honzo, co děláš, klukulína? Rozkřikl se rozlobený dědeček. Já tam u silnice, Honziku, pořád vyhlížím, kdy půjde okolo Honza do světa a on se tu válí jako šóbrův čokl u boudy.
Čekám, až mi dáš makovou buchtu, že ti za ní dám divotvorný meč. No tak dělej, dej mi tu buchtu. Tamhle si vemte. Milion švábů, ale teď to jsou samé tvarohové. To jsem vlez do pěkné pohádky tedy. Já jsem smolnej dědeček, ale buď zdráv a spyslat se. A co ten divotvorný meč? Za tvarohové buchty meč nepucuju. Prostě dáš Honziku, drakovi jednu za ucho a taky to bude dobrý. Zrovinka v tu dobu se u královského města usadil drak a hned poslal svého tajemníka se vzkazem, že každý den chce k obědu jednu panu. Jak si poručil, stalo se. První den dostal panu Hadrovou. Druhý den dřevěnou. Třetí skleněnou. Ale když mu čtvrtý den dali panu železnou, drak se rozlítil. No, to jsem mohl sníst rovnou parní válec. Zítra si k obědu královskou dceru s okurkovým salátem. Město bylo rázem ve smutku. Princezna by byla, ale kde vzít okurky na salát? Večer v hostinci u Zlaté žížaly povídá pan král. Poslouchejte, kočvaro. Nemáte tu nějakého pocestného, který by zabil draka? Je, to nemám. Výsosti, to mě mrzí. Ale jestli chcete, já vám dám inzerát do novin. V tom se zjeví pohádkový dědeček a prý. Nevyhazujte zlaťáky. Pane král, nevyhazovat zlaťáky a jeďte rovnou do Kuňka Velhoty. Jenom Honza může draka zabít. Druhý den se objevil pan Kočvara u škubánku. Pan král nechává prosit vašnosti, abyste jaksi nelenoval, že? A ihned naštívil mou prvotřídní restauraci, tedy obsluha bezvadná, pohoštěníčko samozřejmě na můj účet. On totiž zítra má drak spapat naši princeznu. Víte, kdybyste tedy ráčil sundat své nožky z pece, a to zrovna. Zamumlal Honza a usnul. Tak kde máte toho hrdinu, kočvaro? Račte odpustit, leží na peci a spinká. Milion brundibárů, Honzo, alou z pece a marš zabít draka. Všechno musí být, jak bylo předpovědíno. A já jsem předpověděl, že se z pece nehnu. Honziku, neblázni. Hele, já ti dám zlatku. A to pr. Já musím dostat princeznu, jak bylo předpovědíno. Jestli ti drak nesežere. Co se dá dělat?
Inu, ať mi sem toho draka teda přivedou. Milion hrnců, takovou leno jsem ještě neviděl. Honzičku, prosila ho máma. Honzičku, pěkně poslechni a běj zabít toho draka. Ještě ti ho někdo vyfoukne a budeš mít bačkoru a ne princeznu. Ale Honza už zase neslyšel. Vás čerti vzali, láteřila paní máma, ještě s ním zapálíte. Je tohle vůbec pohádka? Ale to už přijel i pan král. Popadněte draka, hoši, a vražte ho rovnou do seknice. Tak pojďte s tím, ano, s tím čumákem víc nalevo. Nalevo, nepléc, správně, ještě kousíček. A teď rozhoupat, hezky rozhoupat. A hej, rup, hej, rup. Hej, rup! Dělej, Honzo, dej mu jednu. Co pak můžu? Je moc daleko a tu hlavu trochu vejš. Pardie, klepe to! Drak vypustil duši! Princezna je zachráněná! Vyvát! Začínají oslavy! Neměl bys, Honzíčku, už jít na ty královské námluvy? Povídá za týden paní máma. Ale mami... Mami, no přeci kvůli takový hlouposti nepolezu z pece. Za další týden jel do Kuňkavé Lhoty dohazovač královských svateb. Tak raholte, Honzo, melduju ti, že už tě to čeká. 15+1 s ústředním topením a ještě vila v Radešovicích. Vypucuj si boty, klapče a jedeme. Dopak, strejčku, já z pece neslezu. A už tu byl pan král. Nedopaluj, Honzo, vždyť se nepřetrneš. Podívej. Hezky si to králování rozdělíme. Dopoledne já, odpoledne ty. No a nemohl bych královat tady, na peci. Je tu místa i pro princeznu. Ještě to nedořekl a vešla princezna. Jo, povídáš na peci, jo? Rozkřikla se jako na lesy. A hajdy z pece a hybaj královat. Kdo by to byl řek, co dovede takové něžné stvoření? Honza byl na zámku dřív než automobil a rovnou na trůn. Jenomže, když měl královat, pardie rákos, tak Honza už zase spal. Typický charakter českého Honzy zaujal i Jana Wericha. Ten se s ním samozřejmě vypořádal po svém ve slavné knize Fimfarum. Ovšem Honzu přejmenoval na Františka, i když není pochyb o tom, kdo byl vlastně předlohou této postavy. František je také velký silák s dobrým srdcem, ale není líný a hlavně se nebojí, a to vůbec. Proto se taky jmenuje František Nebojsa. Tahle ta pohádka je zvláštní tím, že v našem animovaném filmu byla provedena hnedle dvakrát. Většina z vás ji asi bude znát jako jednu z pěti loutkových pohádek celovečerního filmu Fimfarum Jana Wericha. Ale najdou se určitě i tací, kteří znají verzi z roku 1983. Tu natočil známý hudebník, ale i filmař
Vladimír Merta. A i on využil typického mluveného projevu samotného Jana Wericha. Jo, každý jsme nějakej, ale takovej, jako je můj syn František, to je málo kdo. Pravil muž nad pivem v prázdné hospodě zvané Kamenný přívoz. Jmenoval se Huťásek, byl to potulný muzikant, vdovec a měl syna Františka. Právě o něm mluvil. Když se ten chlapec narodil, všichni se divili, jak je to možné, že tak křehoučkým, droboučkým manželům se narodil takový pořízek. Koukal kluk z peřinky po světě, smál se už třetí den a hned na to za chvíli mrkal po lidech jedním okem. Za ženskými si hlavu mohl ukroutit a těm pěkným salutoval. Kluk rost, sílil, dařil se, ale nemluvil. Tomu bylo už 5 let a za rok měl chodit do školy. Až jednou na zámku byl ples a Huťásek tam hrál. Protože neměl nikoho, kdo by hlídal synka, vzal ho sebou na zámek a dal ho do kuchyně. Sám šel hrát pánům do tance. Rucinál, fagot, ta polívka stojí za starou bačkoru. František promluvil. Franta mluví. Co to říkal, co to říkal, já to přeslech. Slyšeli jste? Malej Huťásek mluví. Ty kluku zlata, teď mluvíš jako kazatel. Proč tak dlouho nemluvil? Proč si neřekl, že umíš mluvit? Nebyl dosud žádný důvod ke stížnostem. A dodal, další chod, prosím. A co je s Frantou vůbec teď? Už mluví plně, co? Jo. Je uzavřený. Ale jinak hodnej kluk. Učinlivý. Sílu má jak bejk. Ale mám s ním starost. Jak to? Neumí se bát. Čeho? On neví, co je strach. Porád se mě ptá, táto, ukažte mě, jak se bojíte. Já bych se to rád naučil. To je o mrtvici. Slušný člověk se musí občas bát. To by se mohl dostat do maléru. To máte strach, to je jako cit v prstech. Nemáš cit, šaháš do ohně a uhoříš. Uhoří ti ruka, jen to fikne. No a pak někdy se taky vyplatí i trošku strachu ukázat. Ona vrchnost to ráda vidí. No. Předloni. Kluk seděl a čet si Orbis Pictus. Tato, co je to tady za rámus? To je o mrtvici. Budeme zavírat. Jestli umíte držet hubu, tak vám toho kluka naučím bát.
No jo, ale zítra máte úterek, to je zavírací den. Právě, že? Protože to každý úterek straší. Ale o tom ani muk. Víte, já bych ztratil hosty. Tak jsem tu, co mám dělat? Tamhle je pípa, kdybys měl žízeň. A v 11 to začne. A jste si jistý, že se budu bát? Abych tady hned si vyjel zbytečně. Tam 64. Dveře se rozlétly a vjela rakev, nikým netažená, nikým netlačená, plná karet. Franta sedí, nic neříká, jen mu připadá podivné, že není slyšet žádný hlas, žádný halas, žádný pivnicový povyk. A jak jedni vyhrávali a druzí prohrávali, hráčů ubývalo a v komíně hučelo. Všichni v lokále přestali hrát a pomaloučku, bez hlesu, se začali otáčet k Frantovu stolu. Až najednou jeden mrtvý vytáhl rezatý řeznický nůž. A začala mela. Úpělo se, vyskalo se, kdákalo se, až brblalo. Ten černý chlap stál u dveří, ruce za zády a v nich sekeru. Jen se dívala, čekala, až Franta bude k němu zády. A teďka byl, jenže, aha. A raz, dva, přišel mu v tom steku dvě facky. Franta přidal třetí facku
a vichr otevřel okna a vyhnal puch. Býval kdysi tady hostinským a dával špatnou míru. Fackoval učedníky a dělil se s falešnými hráči, když obrali hloupé sedláky v kartách. Franta mu dal právě ty tři facky, které mu chyběly do správné výchovy a tím ho vysvobodil. Tak ani nevím, jestli jsem to zažil, a nebo jestli se mi to zdálo. No a ani my to nevíme. Jisté je jenom to, že tenkrát v úterý František Nebojsa se bát nenaučil. Snad až někdy jindy. Ale o tom nejsou záznamy. Dalším velikánem, který využil českého Honzu v pohádkách, je svérázný spisovatel a sběratel Josef Štefan Kubín. Na motivy jeho pohádek natočila režisérka Anna Habartová seriál Večerníčků s názvem Čarodějné pohádky. A poslední díl tohoto seriálu je právě o Honzovi. Ovšem monopol na českého Honzu nemá jen animovaný film. Využil ho hojně film hraný, Otakar Ostrčil o něm dokonce napsal operu a Oskar Nedbal balet. Dostal se i do moderní české poezie. Jiří Žáček mu dokonce věnoval epigram českému Honzovi. Když jdeš světem s holou řití, nevěř všemu, co se třpití. No a teď už slíbený Honza Čarodějník. A naschledanou příště. Abych to řekla zkrátka. V jedné chaloupce byl táta, kterýmu už děti odešly do světa. Zbejval jen Franta, co se z toho světa vrátil, a Honzíče, kerej za komínem v knihách študoval. Milej táto, je čas, abych vyrazil taky. Honzíček šel a šel, až dorazil ke studánce, kde přebejvala Meluzinka a Málka s jeho bratrem Pepinem. Kam, Honzíčku, vandruješ? Jdu do učení, milá švagrová. Cák, ty nic neumíš? Ale umím jenom číst. I to není málo, ale dám ti radu. Před nikým se s tím nechlup. Honzíček se z těch čar nestačil ani vzpamatovat a tu potká takovou babičku starou. Kam pak, hošičku, kam? Jdu do světa nějakou službu hledat. A číst umíš? I toť umím. No, tak jdi dál. To tě nemůžu potřebovat. Honzíček koukal jak z péří vytaženej a pak si řekl, že zkusí, co mu Amálka poradila. Trochu se přejinačil a že babičce nadběhne. Poudám, babi, neměla byste nějakou službu pro mě? A číst umíš, synáčku? Jde pa, já a takový hloupostě. Tak to ti službu dám. Tyhle knihy budeš oprašovat, ale do žádný se nekoukneš, to ti povídám. Ty dva, tu na tebe
Daj pozor! Milej Honzíčku, přišel tvůj čas, já za tebe vysmejčím a ty se zatím nauč nějaký to kouzlo. Netrvalo dlouho a Honzíček měl čarodějný knihy všechny v hlavě. Čarovat uměl jedna báseň. Milá kniho, slyš, ať je tady myš. Honzíček víc už nemeškal a frr rovnou domů. Tato, Franto, teď se budem dobře mít. Půjdete do města a prodáte tam na jarmarku třeba zlatou hosu. Tatík sice kroutil hlavou, ale pak se přeci jen vydal do města. Tou dobou čarodenice řádila v knihovně jako zuřan vápenatej. Ostráky hlídači! Teď on se naučil čarovat! Jen počkej, ty huncu, ty jeden! Prodávejte draho, tatínku, ale tu nůši, tu si nechte, to si vyměňuju. Koupím tu husu třeba za 1000 dukátů. Tátovi se to valně nelíbilo, ale dělal, co mu Honzíček poručil. Prodanej Honzíček čaroval jako divej a doma byl dřív než táta. A že se v obchod vydařil, všichni se z peněz pěkně poradovali. Prach saj raj zas mě vypek! Jenže zlaťáky jsou živel podivnej, v Tobolce je neudržíš. A tak musel Honzíček zase jít na jarmark. Františku, prodáš mě za 3000, ale bez ohlávky. To si vymiňuju. Baba zaplatila dukátů, že z toho Franta na chvíli přišel o rozum. Když se mu rozum vrátil, bylo pozdě. Černá paní už za vohlávku vázala Honzíčka ke žlabu. Fajrum, fajrum, fajrum! Teď si tě vokovám tak, že zůstaneš na ujeky valáchem! Když byla čarodenice v nejlepším, objevila se Amálka a Valáškovi vohlávku sundala. Deškum sejrum, mě neutečeš! Jak měla baba vohlávku na hlavě, zůstala jestřábem na ujeky. A milej Honza jako chrt uháněl domů, až se mu chlupy ježily. Pak si koupili statek a Franta si do něj přived hodnou neuvěstu.
táta si u nich žil jako v peřinách. Amálka pak vlítla zpátky ke svým Pepinovi. No, dej jim pánbu štěstí pod tom mokrým dešti. No ne.